Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu vám ukážu takovou drobnou vychytávku od firmy Light My Fire. A v některým z minulých videí jste si všimli, že používám tuhletu nádobu na přenos jídla, přenos masa, přenos ingrediencí, másla, já nevím čeho všeho. A jak jste dobře napsali, nikde žádná zmínka, nikde žádná videorecenze a tak. Proč? To vám vysvětlím, to je jednoduchý. Mě tahle ta věc zaujala už před pár lety na veletrhu IVA. A přivezli jsme pár kousků, něco málo se prodalo, ale kolegové to potom stáhli z e-shopu s tím, že prostě je to taková blbost, která se nebude dobře prodávat, už je to takový moc, není to prostě bushcraftový a tak. Mně osobně tohle to vyhovuje a myslím si, že je škoda, že to neprodáváme. Je to takovýhle válec, ale ten válec má samostatný takovýhle, jak to říct, takový nádobky. Je to z tvrzeného plastu, má to silikonové těsnění, můžete to dát do myčky, můžete to dát do mikrovlnky, můžete to dát do mrazáku, můžete do toho dát studenou horkou věc, to je úplně jedno. A myslím si, že takhle, jak je to štosovatelný, že se to velice dobře přenáší, můžete to dát do boční kapsy batohu, nebo to jenom čapnout do ruky. A když jsme chodili třeba ve dvou, tak není problém tam dát steak, dát tam nějakou omajdu, dát tam koření nebo máslo. Prostě těch variant použití si myslím, že je velká spousta. Když to řeknu úplně blbě, maso dáte sem, kuskus dáte sem, koření s nějakým tukem dáte do toho prostředního dílu a máte všechno po ruce. Pak když přijdete domů, otevřete, hodíte do myčky a můžete fungovat. Za mě prostě výborná vychytávka. Váha tohohle toho kompletu je 381 gramů a celkově se do toho vejde 952 ml. Nezdá se to, že jo? Není to moc velký. Tenhle ten spodní díl má 540 ml objem, tenhle ten 300 ml a tenhle ten 112. Každý ten díl má takovýhle víčko, povolíte, pojď, já tam ještě máslo, otevřete, a pak se to zase zavře a otočí. Tím, že to víčko je zapadlý dolů, tak vlastně tu další věc, kterou tam máte, nasadíte, utáhnete. To samý další díl. Otevřu, do toho dávám většinou naložené maso, dva stejky se tam vejdou úplně v pohodě, nebo se tam vejde hodně a vajíček, prostě těch variant je spousty. Můžete si to poskládat, jak chcete, tady ta poslední, to víčko, ty víčka jsou kompatibilní, to víčko se může dát kamkoliv. Já to používám na jídlo, používám to na potraviny, používám to na vejce, na maso, na omáčku, na kuskus, víceméně i třeba ten kuskus do toho zaleju. Jo, prostě dá se to použít jako jídelní souprava. Můžu v tom přenášet i hotový jídla, to je jasný, není to termoska, ale je to silný plast a docela dobře to izoluje. To znamená, když si do toho udělám něco horkého, za dvě hoďky je to ještě vlažný podle toho, jaká je samozřejmě teplota. Viděl jsem, že to hodně používají na dokumenty, používají to třeba na elektroniku, používají to jako KPZ-ku. Uměl bych si to představit jako KPZ-ku, ale u mě to slouží jako jídlonosič nebo, jak to říct slušně, prostě nádoba, několik nádobek na pomocníky na vaření. Jak říkám, dva stejky, není problém, vejce, koření, nějaká omáčka, úplně v pohodě, je to vodotěsný, omyvatelný, nárazu vzdorný, já si myslím, že to je dobrý. A když tak se mrkněte do popisu videa, tam je odkaz na jednoho z prodejců, který to má v Čechách skladem. My to nemáme a mít nebudeme. Kolegům to přišlo prostě málo bushcraftový, nebo prostě už moc takový jako... No prostě jim to přišlo moc, takže my to neprodáváme. A já jsem moc rád, že mám aspoň ten jeden kousek, protože já to používám a je to velice praktická pomůcka. Tak, tím pádem jsem odpověděl na všechny ty dotazy, co to je za zvláštní věc, kterou tahám a vytahuju z toho různé ingredience. Takže je to kontejner od Light My Fire. Já vám děkuju za pozornost, mějte se hezky a u příštího videa zase. Ahoj.